Upřímně mezi námi vítám poslance parlamentu České republiky, pana doktora Jana Chvojku. Dále vítám vicehejtmana Pardubického kraje, inženýra Romana Linka a starostu města Chrudimě, magistra Petra Řezníčka. Vítám oficiální hosty Pardubického kraje a města Chrudim a starosty měst mikroregionů. Dále vítám představitele exlibrisových společností z Francie, Polska a Rakouska, především však předsedu spolku sběratelů a přátel exlibris pana Karla Urbana. Dále vítám předsedu Sdružení českých umělců grafiku HLAR pana Vladimíra Suchánka a předsedu Spolku českých bibliofilů pana Martina Dyrinka. Obzvláště vítám přítomné autory, sběratele exlibris a milé zahraniční hosty. Vás, účastníky vernisáže, pozdraví vicehejtman Pardubického kraje, pan inženýr Roman Línek, starosta města Chrudim, pan magistr Petr Řezníček a poté ředitel památníku národního písemnictví, pan magistr Zdeněk Preisleben. Milé dámy, vážení pánové, vážení přátelé knížek a jejich uměleckých značek, si pokládám za čest, že v podstatě o vzniku Pardubického kraje, kdy se tato slavnost, bo slavnostní chvíle koná, tak mám tu čest kraje reprezentovat a jinak tomu je i v letošním roce 2011. Tady zaznělo, že vlastně první trienále nebo první národní přehlídka tohoto druhu se koná v Chrudimi od roku 1974. Což dáváte Chrudimi, jenom to tak přirozeně patří glanc toho kulturního města a ten východní Čech, jak se o Chrudimi často hovoří. Jsem rád, že Chrudim má právě vedle těch výjimečností a významností i takovéto aktivity, jakým je trienále, jakým je akce, kterou jste přišli podpořit. A když dovolíte, jedna drobná vzpomínka do historie. V tomto týdnu jsme připomínali narozeniny našeho vlastně prvního porevolučního prezidenta, pana Václava Havla. A ve mně zůstává stále vzpomínka na rok 96, 28. srpna, kdy pan prezident přijel do Chrudimě na návštěvu jednak města a zároveň měl šanci navštívit i světový kongres Exlibris, který se v Chrudimi konal. Všichni jsme z toho měli radost, všichni jsme to přijímali jako výjimečnou poctu. A byl bych rád, kdyby tato výjimečná pocta, která byla městu v tom 96. roce přiznána návštěvou pana prezidenta, abychom si ji všichni v sobě nesli i dneska, kdy tady pan prezident mezi námi není, ale kdy se tady scházíme, abychom si užili příjemný pocit z těch drobných, přesto krásných obrázků, které jsou dnes tady vystaveny. A já bych z tohoto místa rád poděkoval právě detašovanému pracovišti památníku národního písemnictví, tedy kabinetu, který v našem městě působí, a speciálně paní Sedmíkové, která nechce, abych použil titul ředitelce. Nicméně já bych chtěl poděkovat paní Sedmíkové, ředitelce kabinetu. Exlibris Chrudim. Tak, děkuji.
přeji vám vše nejlepší, nebo respektive velmi vás vítám na přehlídce Ex Libris jménem Památníku národního písemnictví. Já jsem chtěl poděkovat paní Sedmíkové nakonec, takže já bych jí poděkoval teď na začátek ještě jednou, protože opravdu udělala mnoho práce a to, co všechno vidíte a uvidíte ještě i v nové výstavní síni v Chrudimské besedě, svědčí o tom, že opravdu udělala za ty 3 roky velký kus práce. A možná bych se ohlunkem vrátil k tomu, co jsem zde říkal před těmi 3 lety, které uběhly teda velmi rychle a dá se říci, že skoro to vypadá, že to bylo nedávno. Za tu dobu se podařilo vlastně zmobilizovat určitou část mladých výtvarných umělců, což je velký počin a myslím si, že právě to posunulo Ex Libris, které v letošním ročníku zde vystavené je a vůbec teda jak se v tom kontextu do úplně nové polohy. Těší mě, že hojná účast je znakem toho, že Ex Libris neumírá, stejně jako se říká, že umírá a z našeho života se vytrácí kniha, ale že nám to dává určitou naději do budoucna, že i tato drobná specifická disciplína grafická přetrvá. Ex Libris je vlastně knižní značka, která vznikla před staletími a jejím úkolem je vytvořit harmonický celek z písemného sdělení spolu s obrazovou charakteristikou majitele. A jako taková se vlastně brzy stala zájmem umělců, kteří ji nejprve brali jako součást, nedílnou součást knihy, později díky času plynoucímu se stala i určitou módní záležitostí nebo předmětem sběratelství. Až koncem minulého století vlastně dochází ke ztrátě toho vztahu mezi objednavatelem a obsahem Ex Libris a tato disciplína se vyvíjí jako samostatná součást nebo samostatný obor volné drobné grafiky.